Lidi, otevřte. Já jsem voják, jdu z války. Otevřte, lidi. Jdu vám vyřídit, že Linka padl. Nesu jeho věci. To jsem já, Votoček. Jdu si pro babičku. To jste vy. Ale babička odešla asi před hodinou k hůřením Pavlátovům. Taky čekají. Jděte za ní. Dobrou noc. Dobrou noc. Teplo tu nemáš. Bude dobře, Pavletová. Věř mi. No co? Počkáme. Pavlínka zůstala sama? Sama. Vždyť už není dítě. Zahřejte se. To nemuselo být. Přiložím. Kamna si opatřím. A čekat... Čekat budeme už sami. Pavlí, ty jdeš na vojnu? Ke kanonýrům. Co jste chtěli? Stařeček Rydval. Ne, já to řeknu, Stařeček Rydval. A já. Já. Stařeček Rydval. Já. A tiše. Já. No tak já. Tiše. Mařinko, přines hrníčky. Co mu je? Stůně, moc stůně. Vemte si. Pohlídejte tu. Ach bože, přebože, jak je ten svět zmotaný. Každej musí svýmu pánu vždycky býti podaný. Vy, páni hejtmani, my jsme vaši podaní, ale v černej zemi budem všetci k sobě srovnaný. Já myslela, jak je zle, a vy si zpíváte. Kde vás bolí, stařečku? Bolí to. Bolí. Ale kde? Povězte, kde to bolí?
to všude. A co? Skočím pro Bzinčí. Pelek na všecko. Ať je pán nebo král, každej musí umřítí. Neboj se. Kde pak jsi? Tak ukaž se. Trháš? Pomůžu ti, počkej. Snad je nechytáš. No co by? Pro radost sobě i druhým. Máš jich hodně? Někdy dva, i tři. A většinou nic. Rozdám je, nebo za něco vyměním. Někdy i prodám. A tyhle? Ty povezu na jarmark. Uvidíme se tam. Který se ti líbí? Konopka. Dobře jsi vybrala, zpívá od jara do zimy. Ale já nic nemám. Ty máš? Počkej! A co mu je? Něco ho bolí, neřekne. Zpíval jsi? Zpíval. Tak mu tvoje Bzinčí nepomůže. A zrovna má nachystáno na jarmark. Zajdeš za ševcem a povíš mu. On se o rytvala postará. Čepici se mu klidila. S památkou po otci se nežertuje. Ale babi, mně se zdálo věci po rodičích máš v truhle. Kufřík nech být. Zas už nemáš co dělat. Jak vidíte, je málo vody. Fabrika stojí. To říkal pan baron. Kdo jiný? On to tak dělává. Zadrží na stavidlech vodu a řekne tkalcům, jděte si na pastvu. Třeba už zítra bude vody dost. Děláš pořád mazače ústrojů? A za tu havěť dostaneš něco? Stříčku Linharte. Já. Kdo to bydlí tamhle nahoře? Porodní bába, babička Bernerová. Na tu máš snad času dost, ne? A to děvče, jak jí říkají? A ty prašitko. Pavlínka. Thank you.
Jedeš odtud? Sakra! Co pak proved, strýčku? Ale koušek kopita neřád. A rozhazuje korálky. Ale všude, kam se podíváš, pozor, ať do něčeho nešlápneš. Holka, seš jaksi rozchrutá. Nehonil tě někdo? Ty mě neschodil kočárem z mostu. Baron? Tomu se radši vyjde. No ty seš hotovej faktor. Všechno spravit? Něco za něco. Považte, stařeček Rydval před jarmarkem leží. Co pak, snad zase nespívá. Co vy všichni? Spívá, nespívá, spívá. Ale proč? Aby překřičel tu bolest, to ponížení, což ti babička neříkala. Já jim pamatuju, když ještě v Tkalcovnách byli. Holí a na lavici za trest. Rozumíš, když se ti práce nezdařila. Takový ponížení. Tolik to bolelo. Tvůj děda na to by ti umřel. Stejčku, a kdybyste si měl nechat jednoho z těch ptáků, který by to byl? Konopka, s tou si můžeš povídat. Pozdravuji mi staříka a žedílo na jarmark svezu. Do zimy je třeba sehnat každý krejcar pod střechu. Strejčku, vemte mě taky. Babička nepůjde. Víte, že nemá v neděli volno. A pak si naříká na nohu. No, když tě se mnou babička pustí. Přimluvte se. Tak s tímhle nechci nic mít. Babičko, jaký já měla sen. Před naším oknem stál voják. Snad jsem zdřímla. A najednou slyším rány. Podívám se. Venku stojí voják. Zarostlý. A žene se tatínku v kufřík. Voják? A měl flintu? Tak to se mi nelíbí. Holka, to je snad nějaké znamení. Já se přeptám. Zvítý Helenko, jste s námi? Bojíte se o nás? Řekněte, bylo to znamení? Varujete nás? Třeba se zeptejte, babičko, za koho se vdám? Holka, ty jsi snad nevěřící, takový řeči. Na co ty myslíš? Máš snad... Wernerová, prosím vás, pojďte honem. Žena vás potřebuje. Však počkejte, jen se ustrojím. Mám jít s vámi? U Votočku tě není potřeba. Na vědomosti dávám, Helenko, že mám práci ve sklárně v Lučanech. Přičiněním do jara se ženu pár grejcarů k založení domova po tvém boku. Zdali pak sobě vzpomeneš na šípkový náš keř. Pořád se mi v mysl navrací ta naše cesta ze Semil.
Až se nám děťátko narodí, chci, aby mělo tvoje jméno. Chlapci by se říkalo Pavel, děvčátku Pavlínka. Děvčátku Pavlínka. Děvčátku Pavlínka. Pavlínko, otevři, slyšíš? Nestalo se ti nic na tom mostě? Něco ti nesu. Otevři. No dobrá, jak chceš. Pavlínko. A na mostě. Neublížili ti. Kdy tě uvidím? Neboj se. Já se nebojím. Pusť. A kdy? Babička jde. No tak, neboj se. Už tě pomalu opouštějí. Budeš muset mít nové. Nejlíbí se nakouplo na jarmarce. Něco pěkného. Co se teď nosí? Jo, a Švec říkal, že pojede na jarmark. Pro kůže. Ale Rydvalova plátna už sám nezastane. To ne. Pro pána Bartra, vy už zas? Což máte dětí málo? Ne, holka, no. Cože, vaše Růža? S kým? O jarmarce. Kdo ví, kde je dneska tátový konec. Tak já jenom, abyste věděla, až skážem. No ale vždyť je přece Růža stejně stará s Pavlou. Babi. A kdyby šla tam i zpátky s Krupičkou a on by se vám zaručil, že se od něho nehnu ani na krok, tak bych přece... Ne.
A o Jarmarce už ani slovo. Ani slovo. Ani ptáče dál doskáče. To jo, ale taky víc sežere a proto dřív umře. To je konopka a někde blízko. No asi má v Lomenicích hnízdo. Konopka v Lomenici, depák. A přece je tam, ale v kleci. Kde by si tam vzala? Já? No doma jich mám plno, ale... Co je tohle? Někdo jsem dal. Dal jsem na lavičku. Pod okýnko. Večer. I s tou klecí. Kdo? Takový velký. Černý. Ale to vypadá na Pavla. Pavla Žákovic. To je hodnej kluk. Dělá v tkalcovně a sem tam chytá ptáky. No co na tom, dalí konopku pro radost, no. Pavlo. Strejčku, ten Jarmark. Teď? Co pak? Pavlo. Jako ženatý potah, jeden čejí hod, holka to nikam nevede. Porozlídni se, kupuj opatrně, aby tě neošidili a po poledni se sejdeme. Ale tady,
Vybíráš? Vidíš, já už prodal. Všecky. A co Konopka? Už ti zobe z ruky? To, že umí. Ne, já ji neměla pouštět. Prosím tě, co pořád máš? No víš, na co si přinesla z jarmarku Růža Bartlová. A co ty jsi snosila z jarmarku? Co? Ha. Jáchyme. Barborko, ty už na dobro ztrácíš paměť. Celou noc jsme spolu protancovali. A když jsem tě doprovázel, ptáci už zpívali. Bože, to bylo pěkný. No, a pak bylo doma zle. U vás. I u nás. No a všemu konec. Něco ti musím koupit, to se dělává, abys nezapomněla. Já tobě taky. Ty mě až na přes rok. Proč až na přes rok? Abych věděl najisto, že tě zas potkám. Fénikl Mariánka, zázračný kořeň. Tady je to, tady je to, tady je to. Požehnání pro pany a mládence. Devatero kvítí, nalačno vypít. Pojďte, děvčátka, pojďte, poupátka. A do roku svého mládence milého máte pod čepečkem. Pojďte, pojďte, pojďte. Fénikl... Mám. Jen. Třeba tě ani nechci. Nehašený mám pro černou hlínu, nehašený vápno černou hlínu, to máte vojáci za odměnu, to máte vojáci za odměnu. Šachtu vykopali 15 sahů, šachtu vykopali 15 sahů, tam nás naházeli na hromadu, tam nás naházeli na hromadu. Thank you.
Co ti mám koupit? Pokurku. Kyselou. Musíš přece říct, co bys chtěla. Já nikdy nic nemusím. Ale můžu. Líbí se ti? Aha, tady jsme. Na jarmarku snad lovit nemusíš. Dobrá, dobrá, Pavlínka ti děkuje za doprovod. Mám zabalit? S pan tatínkem asi nejsou žádný žerty. Zabal, já už pan tatínkovi domluvím. Matěj, vy se zlobíte? No co pak je to hřích? Hřích, nehřích. On se každý dočká, kdo počká. Jednou tě mám na starosti, tak se nediv. Znáš babičku? Ozví se, Pavle. Nebo mi řekni ty, Helenko. Mám o ní strach. A teď ta věc, však oba dobře víte. Musím chránit děvečku. Ale jak, poraďte. Mám na světě jenom jí. Však oba víte, chci pro ní jen dobré. Co ten člověk teď kolem ní? Ani ho neznám. Jak je dobrý, zlý? Poraďte mi. Co je vám, babičko? Babi. Ale to přece nic není. Praskl, no. Dala jste horkou vodu do studenýho. Ne, to bylo znamení. Ale babi. Nákupy neseš? Líbí se vám? Co to máš? Někdo ti koupil? Ne, ne, to já sama. Je otevřeno, kdo je tam? Maminka vzkazuje, že ružence není dobře. Ano, já už vím. Tak je to. Bartlovic růža. Je tam děti jako smyti. Půjdeš se mnou. Ženko. Pavlo, Jenda není takovej. Musel na vojnu a snad se mu něco stalo. A vůbec ještě nenapsal. No tak nebréč. Neboj se, on napíše. Třeba opravdu nemohl. A nebo tě chce překvapit a přijede za tebou. Myslíš? Myslíš, že na mě nezapomněl? To ví, že ne. Pavlo, vem si na starost děti. Musíte už zůstat venku. A teď mi ukažte, co tu máte pěknýho a jak si hrajete.
doufáte pokladu jako v pohádce. Tak co budeme dělat? Povídej, maminko! Pohádku? Nebo radši o jarmarce? O jarmarce! O jarmarce! O jarmarce! Vždyť se uklidní. Zkusí trochu zdřímnout. Času dost. Odpočiň si. Musíme čekat. Vemte si. Ale moje ochutnejte. Dobrou máte. To já jim takhle strojit nemůžu, je nás tady jako korál k navlíkání. A ještě bude o jednoho víc. V dětech je radost. Jenže k tomuhle přidají lidi jenom řeči. Já jsem Kašpare. Počkej, Kašpare, já ti dám 25. Lup ho! Tam. Nedáš? Tam. Nedáš? Tam. Nedáš? Tam. Nedáš, nedáš, nedáš! Tak děti, na kutě. To víš, holka, dneska se musíš vyspat s dětma na seně. Tak děti lehnou a spát. A kde bude spát Pavlínka? Bude spát zrovna vedle tebe. Babička je tu? Tam se nesmí, strýčku, ani podívat. A děti? Už spí. Jako to stádo jsme. Jen o ten život tě nikdo neokrade. Co pak, strýčku? Hromadu nás zase propustili. A vy, strýčku, proti tomu nemůžete nic udělat? Zkoušej, co si. Holan, co bydlí u Krupičky Ševce, říká, že by teď schválně žádný neměl jít do práce. Mají snad žebrat všichni, když my máme jít žebrotou. Já tomu nerozumím. A nevíte, strýčku, toho Pavla Žáka propustili taky? Taky. Za ty řeči, co má od Holana. Mladý, starý je nás už hromada. A co bude ten Pavel Žák dělat? Co on potřebuje? Je sám, svobodný. Zítra jdu ještě za baronem vyjednávat, aby vzal lidi zpátky do práce. Bude-li to, co platí. Ty se ještě zdržíš? Chvilku.
tak zaplať pámbu. Jste dědek dětkovatá, máte vnoučka, je to kluk jak bouchačka. Pavlo, zbuď je, ať jdou přivítat novorozeňátko. Vstávat, chaso, máte bratříčka. Kde pak, Pavlinko, to je jejich synoveček. Tak to vidíte, než jste se vyspali, jsou z vás sami strýčkové a tetičky. Yeah! Tak co mu říkáte, strýčkové a tetičky? Kde máte Pepíka? Slyšel? Jsem strýc Josef. Tu máš. Půjdeš domů sama. Podojíš kozu, dáš jí krmení a uvaříš oběd. Já se tady ještě chvilku zdržím. Stůj, malá. Povídám ti stůj, nebo tě plesknu. Na tebe bych málem zapomněla, děvečko malá. Co? Srážky omezí? Nebo chce dál propouštět? Nepustili nás ani přes práh. Jsme bez vody! Turbina stojí! Pustaně. Tady! Tady máte odpověď! Jakou odpověď, Hergot? Jakou odpověď? Přece když jsme začali, tak musíme držet spolu, všichni! To se teprve ukáže. To máš za jedny peníze. Včera vy, dneska my. Ale já teď nemůžu. Jíst se musí.
Pro mě? Miluješ to? To si pekla sama. Vařila taky. Nejdřív polivku. Co vy na baronovi chcete? Aby nás nevyhazoval, když se jemu zachce. Sama si viděla. Jedná s lidmi jako s tou vodou v kamenici. Zadrží, propustí. Pustí, zadrží. Když se mu to hodí. Ne, ne, ne. Tak už to nepůjde. Ale tebe propustil. A jiný taky. Co uděláte? Nikdo nepůjde do práce. Ať si baron souká nitě sám. Ha, kalcuje. Kam se podíváš? A děti mají jako králíku. Půjdou. Nepůjdou. Půjdou. Nepůjdou. Půjdou. Ne, ne. Pavlínko, přijď večer. Kam? Na Klády. A nebo ke splavu. To ne. Mám hodně práce. Ty? Co myslíš? Že nedělám? Babička se dobře stará. Pavlínko, kdy? V neděli. Ve tři. U splavu. Umřela práce. Páni tkalci. Proč to děláte? Aby je přešly roupy. A na dlouho? Až baron poručí, zatím nemelem. Mazač z kalcovny a z divokých vajec k tomu. No, to bys měla pěkný živobytí. Co já se naplakala a naprosila, když s tím začal tvůj děda. A jak to skončilo? Jak to skončilo? Zůstala jsem sama jako kůl v plotě. Mají snad mlčet, když s nimi jedná jak s tou vodou v kamenici? Ty mlč. Já snad vím, co baron dokáže, když se mu někdo postaví. Ať už tě ani nenapadne. Sama se postarám, abys měla co dělat. Babičko, považte o Vánocích přijede, napsal nám. Nachladneš mi tady. Kdybych šla později, nebyl by už ani korálek. Musím sehnat pár grýcarů, abych do Vánoc aspoň kluka oblíkla. A dítě, pije? Hodně. To je dobře. Tak jdi už, jdi. Pavlinko. Pavlo, zatopeno máš. Až podojíš kozu, doneseš to Bártlovům, aby ten nejmenší mezi nimi nebyl nahej jako palec. Od Bartlu rovnou domů. Já se přeptám. Tak. No to bude mít z tebe táta radost. Holka, já snad těch Vánoc ve zdraví nedožiju. Asi se zblázním, až mu ho prvně ukážu. Byť, můj kluku, půjč mi ho, půjč.
Vyřiď babičce, že jí budu do smrti vděčná. Do smrti. A jak s tebou? Už povolila? To víš. V tobě mě pustí kšefci, pošle ale jinak. Hlídá hůř než financ. Mám tě pozdravovat. A abych prej tě pohladila za něj. Cože řek? Ne, počkej, Růžo. Řekni dočista, jak on to řek. Vyřití řek, že ji pozdravuju a pohladí za mě. Takhle. Jak to? On tě opravdu pohladil? Ne, jen tak to ukázal na té tváři. Počkej, na tvý nebo na svý? Na svý, huso jedna. Proto. A veli hodnej, vidí Růžo. Co myslíš, má teď vůbec co jíst? Ten, když je nejhůř, nachytá vrány a navaří polívku i ostatním. Jednou donesl i nám, když táta nedělal guláš z vrabců. A víš, že je to docela dobrý? Stejně. Myslíš, že proti baronovi něco zmůžou? No, něco chystají. Jú, babíko, zahraj nám zase divadlo. Zahraj nám. Tolik se vám to líbilo? Al, a Tkalcovský? Asi nemají dost vlastních starostí. Co je to napadlo? Pojď. Počkej, proč ne Bal a náš Tkalcovský? Jen ať vidí, pan baron, že jsme taky lidi. To musí dolů! Nechceš vysadit? Nemáš žebřík! Sundejte to! A proč pak? Plotě baronu! Ale cedule je naše, tak na ní nešahej! No Bal jako Bal. Bude se tam tancovat a muzika bude vyhrávat a lidi budou veselí, aby si pan baron nemyslel, že je jim tak zle. To přece není špatný nápad. To není. To není. Matěj, už jste řekl švadleně? Jo. Holka, jak to vypadá, za chvíli budu chodit bos i já. Jo, švadleně, říkal. Zajdi k ní, tam tě vždycky rádi uvítají. A dneska zvlášť. Taky oni sami mezi sebou se líp poznají. A pochopí i nás, co my chceme. Aby jsme všichni táhli za jeden pro vás. Nevím, jestli půjdou, nevím. Když bude pořádná muzika? Bude. To už je moje starost. Pojď. Švec mi už říkal. Hadříku, ti dám, co uneseš. Taková veliká a ještě s panenkama. Ne, to ne. Tak na čty hadříky. Na. A neřeknu. Je to překvapení. Ale na bál přijdeš. Nevím, jestli babička povolí. Bude to náš první, Tkalcovský. Já viděla ceduly, ale strhli ji. Slyšíte? Strhli ceduly! A co jsi čekal, že ti dá baron do rámečku? A kdybys ty sama potřebovala na bál, přines něco. Třeba to přešijem. Tu máš. Děkuju. Holka, kdy ty dostaneš rozum? Do čeho ses to dala? Pimplový divadlo. Když teď budete potřebovat, abych zabavila děti, zahraju panáčkovou komedii. Co ty všecko neumíš? Babi, kdy si dám vlastně ušit ty šaty z jarmarku? To má čas. Ale... Pospěš, pospěš. Musíš přistrojit kozu. Přituhuje. A víckrát se nesvezete, když jste takový roztáhlíci.
Není ti zima? Namalujeme cedulemi, pověsíte na ploty, po stodolách a roznesete do všech chalup. Nosím to po chalupách. Jdu pozvat i tebe, na bál. Jo, na bál. Ale co babička? Musíš. Nemusím. Já? Můžu? Co? Chci. Ale nemusím. Počkej! Kdy tě uvidím? Víš, že nemůžu. Třeba by to nějak šlo? Já vím, že nemusíš, ale co kdybys chtěla? Pablo, domů. A z domova už ani krok. A ty, zapamatuj si to. Jestli tě tu ještě uhlídám, ona dostane. Vodu zastavíš jenom na chvilku. Takovej přičinlivý kluk dělá už od 12 let. A copak já jsem nebyl taky ve fabrice? A muže neměla si tam? Právě proto. Jak jste dopadli oba? No. Vždyť Pavle je ještě dítě. Ale není. Třeba by už ráda taky měla ráda. A tomu chceš bránit? Chci. Chci, abys věděl. Barvorko, měj přece rozum. To je život. Jáchyme, já nechci zůstat sama. Neděláš dobře, neděláš. Povečeříme. Seď, kdo stane, odejde Dorka z rodiny. To je pověra. Ale má se dodržovat. Co když vás někde potřebují? Veselé Vánoce, babičko. Šťastné a veselé, maličkýmu i tobě. Ber si a jes. Tak povídej, Růžo, přijel? Nepustili ho. To víš, vojna. Ale psal a obrázek poslal. Růžo, ty jsi ale, ukaž přece. Ne, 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 sem ho dej, ať je nás u stolu sudý počet. Má klidné, dobré oči. Jak mu to sluší? A cože to má na té tváři? Nepere se. Jenda, to je beránek. Ale kozla měli zlýho. Když byl maličký, tvář mu takhle poznamenal. Já bych toho kozla... Je čas, Pavlínko. Počkej, Huso, něco ti nesu. Teď nemůžu, pojď taky. Tak, děvečko moje, abys měla hojnost čisté
studené a vždycky dobré vody. Dovnitř, holky, dovnitř. Ať mi tu nenastydnete. Kde má babička šití? Proč? Nic se neptej, Míru Krejčovskou a honem. Kvůli tomu mě sem žene. Pavel. Nať potřebuje znát tohle. Nebuď tak zvědavá, zestárla bys. Holka, kdybys ho viděla, když mi říkal, co potřebuje, on nevěděl, co s rukama, kam s očima. Ale proč? Dovíš se. Vždyť ten kluk snad nejí nespí, jen aby tě dostal na bál. Ale tohle mi teď babička nedá. Nemusí. Přece tu máš něco po mamince. Holka, co chceš víc? Tak tu máme jednu kartu. Spanilomyslné srdečně Paulince Linkové z Albrechtice. Ale jen ku vlastní ruce. Linharte, pojďte dál. A kde pak, děvče, scháním bubeníka. Víš, co by to bylo za muziku bez bubnu? To musí říčet. Pojďte, zbylo trochu punče. No. S tím ty ses přece musela narodit. Na nohu nehleď. S rukou tanečníka sama poznáš, co dělat s nohama. Se musela narodit. Což ti babička neříkala o tátově mamince? Ona neřekne. Bože, to býval pár. A jak se ti dva měli rádi? Já vím. Nevíš. Ty vím. Nevíš. Pavlo.
představte si, že... Koho jsi tu měla? A nezapírej. I slepí se dočte už venku, ze sněhu. Měla. Mužskýho. Pavlo. Byli jsme. Punč. A tancovali. Tak. Když tak dobře čtete ze sněhu, což jste neviděla, že jedna z nohou šla k nám a druhá odtud, Linhart tu byl. My jsme si vyprávěli, jak tatínek a maminka se měli rádi. A s čím vy jste přišla? Babičko, já vás prosím, proč? Proč jejich psanička tak hezký? Tajíte a zavíráte. Vždyť nebýt jich, neměla byste mě tady. Co je tohle? Ne, nedám. Raději uteču. Uteču na dobro. Pavlo. Pavlo. Tak vidíš, Barborko, a neušli jsme tomu. Kvůli tobě jsem nepřišla, ty to víš. Nevidíš ho? Neboj se, jak spustí muzika, přijede jak na koni. Dobrý večer. S vaším dovolením. Smím. Sluší jim to. Co mám dělat? Vždycky se na mě hezky koukat. Se to doví, baron pukne vzteky. Tak vidíš? Vidím. Ale bojím se, Jáchyme. Bojím. Přijde, ani ho neznám. A odvede mi ji. A co potom? Ale dokud tady budu já, nebudeš sama. Práce ti zůstane. A zdravíčko ti přeju. Pojďme si skočit, Barbara. Ale prosím tě, pojď. Pojď.
o 10 zesta a všem! Klid! Jen klid! Budeme s baronem vyjednávat! Vyjednávat? Už jste vyjednávali! Jak to dopadlo, víme. Sám přece nesvedu nic! Musíme být zajedno, všichni! Pojďte, sepíšeme svoje požadavky! Požadavky? Tady máte požadavky! O 10 cesta! Všem! Kdo chce dobrá, kdo nechce, může jít! Tak jaký pak požadavky? Počkej. Lidi, vždyť jenom v jednotě. Každej musí umřít. Stařečku. Každej musí svoje kosti černej zemi složit. Co se to děje? Co se děje? Narodili jsme se do špatné doby, to se děje. Hotovo. Fabrika je bez vody. Teď musí stávkovat všichni. Jestli mi tohle provedeš ještě jednou, umřu ti. Umřu. A nebudeš mít nic. Tak už se neboj, ptáčku. Já tě nepustím. Třeba se nedám. Chceš mě? Tolik jako já? Víc. Kdy? Až pokvete šípek. Jen počkej, uvidíš. Nechoď, babička má hůl. Thank you.
poslali na nás vojáky. Pavlinko, jdi domů. Běž. No tak, běž. Nebojte se jich. Oni nesmí střílet. Já to znám. Pusťte nás do fabriky! Se nevědávat! Pejď na spajonek! Forvec! Marš! Já jsem upadla.